úvodu bych vás rád poprosil, ještě jménem nadace Emil, my vybíráme pro handicapované děti od 4. do 8. dubna, budeme prodávat tohoto ptáčka Emila, tuto gumu, prosím vás, buďte tak hodný a pomozte handicapovaným dětem. Tohle je Emil a tohle je guma. My za to opravdu uděláme něco užitečného pro handicapované děti, aby mohli sportovat. No a teďko už pojďme k věci. Atraktivní muži očekávají zaplacení účtu. To znám podle sebe. Tohle nebudu. Nechtěli dát polibek, důchodkyně pak začala střílet na jeho dům. No a to s důchodkyněma bejvá. Ty jsou hrozně agresivní. 12letá dívka porodila na školním výletě. Ale březina, to už jsem říkal. Do bytu šokované Američanky střechou propadl nahý muž. Je velká otázka, co dělal nahej na té střeše. Pan Nečas, premiér, říká svým ministrům, kdo bude vyzývat k demisi, toho sám odvolám. To už jsou takový demisní kvarteta v podstatě. Sousedovi ukousl kus ucha, soud rozhodl, zuby nejsou zbraň. To je rozsudek jak z Česka, i když z Česka není. A z hotelu pro slepice ve Velké Británii je skvělý biznis. V Anglii si prostě kupují čím dál tím víc slepice. Já o tom uvažuju taky, vzhledem k cenám potravin, akorát moje slepice v životě nebudou bydlet v hotelu. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.